Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Wordware Z. Dnes přeskočíme rovnou na Jeruzalém, jelikož zatím, co se týče New Yorku, poslední čtvrtý mapy se nám nepovedlo jí sundat. No, jako takovýho megajura třeba, jo. A z toho důvodu se přešlo na Jeruzalém, tak tady máme Brain Surgery, první chapter, který už padl. A stejně nejvtipnější, že jo, ty nový kláse neprosáklo vůbec nic. To už bylo, ty postavy byly zmíněné, ty skiny, byly náhledy na ty nové mapy. Ale klása ne. Ta blondýna má krásný džíny. Jo, ta blondýna se mi taky líbila. Počkejte, to jsem jediný, kdo to ještě neviděl? Asi, se nekouk. Já se nechám překvapit. Jo. Já si to nespoileruju, Žek. Tak to zajtra dáme spolu, ne? To si staran. To jsou zvědavý, jestli to vyjde, nebo se to budeme se dokupovat. A kolik za to budou chtět. Nic, ličky, já vás opustím, aby to tady fungovalo tak, jak má. To funguje? No to jo, ale jakože nehraju, jo, tak tady nemám co dělat. Aby se tady necítil dotčený, že na něho to platilo a na mě to platit nebude, že jo? Jakoby. Chápem, ne? O, chápem. Zde nevím, co budu dělat. Pokud budete hrát ještě díl a budete mít místo, tak možná se přidám klidně, když dáte vědět. Já to vidím ještě tak hodinku, bo zítra zase do práce. No, tak to asi nikdo neodejde, tak to si asi zahrajete sami. Tak třeba během... Zítra určitě, pojedeme zase, extrémky. Jo, uvidíme se zítra. Já asi zítra nebudu moc, já se nebudu vůbec jako hrát, protože tady asi má být na přespání, tady bude kamarádka, takže... A co, tak dáme just chatting. Jo, malý momentík, já si doběhnu pro jednu beníčku. Jo. Tady někde vzadu. Nic, tak se domluvíme potom nějak. Okay. Tak se zatím mějte. Jo, zatím, dobrou. Čau, čau. Ahoj. Já tam k tomu kulometu nejdu. Já tam jdu klidně, když to pustíte. Jo, a když mi všichni bednu. Jasné. Když mi neustřelíte prdel. Jo, protože to automatka. Alpha, you woke him up. Get ready. To nevím. Yeah. A jí tam nedával. Hej, automatka. Oh, kdo tam položil? To nevím. Asi já. Takové věci jsou potřeba na vrtulník, no. Surně. Teď jsme na to docela dobře skapali. Že jsme tam neměli. Bych chtělo, aby... Prcnula, že stav ideálu, že někdo tu automatku položí u vrtulníku a že mu zůstane, že ho položí třeba dvakrát nebo třikrát. Ty poblitej hajzle a ty obrněnej zmrde, lehněte. Ach, to šlo. Jole, kolik do tebe máme střílet tý výbušný? Kavacha, do plíce. No jo, to jsem zjistil taky, když už do mě tři šahali. Oj. Bacha. Lezou ze zadu, co? Jsi jako klírek s tím oživováním. Nesmíš se nechat rozstřílet u toho. Takže, řvet tam, uřvanej. Jo, no. Já bych rád jako vylezl. Aha, dík. Vysvěstovala. Jo. Je kolko toho chce? Už no, ani kdybych moc. Ho viděl aspoň. Je kde něco? Máš hodně života. Já vždycky. Let's go. Jo. Něco takového jsem čekal, že tam dojdeš. A on je tady ještě někde. Jistě, medkit. Medik. Jeden používám. Medik.
Medic! No, tak to neber. Že co? To bylo značený. Level 1. Level 1 ne, no. A, škoda, že ti nezůstal. A jo, vir sample. Jo, vem ho, Siri maso chystá, chceš-li obojek a vodítko. Ale to jsem, protože jinak bych s váma nechodil. Jo, no. Bych si chodil v klidu Hardy a... Jo. Tady bude docela rán. Jo. Get in so we can board the door. Tak, co je tady dole? No, tebe jsem slyšet nechtěl. Tam nic. Jo, zombové. Moc. Pojďme hore. Tady medic. To se ber. My už jsme všichni nahoře. Já bych prošel. Dobrý. Já tě vidím. Nežáde skákavý. Tak kolik vás to ještě tu máš? Všichni venku. Ty vole, jsi dostala hlavu, ty kundo. Jo, no. Payloada. Joink. Kompak SMGčko. Medkit. Další. Medic. No, dokonce je taška. Ano. Tašku si vezmu. Si klidně veme, je potřebuji. Ale do baráku. Máme na to minutu ještě. Spít tam. Taš. No. Automatická tureta, nazdar. Když tak tady občas taky něco bývá. Uj, co se tě leklo. Prstík jsem já, ty myši za chvíli, je to zombík, není to zombík. Ne, necháš toho. Si vezmu radši tu combat shotgunu. Do piči. Díky, dovnitř. Ty vole, už vanej se tady objeví, to si jak tak, ne? Tam se tě hodí nějaký granát. Hele, mám tady dát tu retu, nebo ne? Co tam bouchlo? Jo, to jsi tam naběhl dobře, no. Jo, zrovna koukám. Akorát jsem tam chtěl střelit něco výbušnějšího. Tak si u mě vem. Vedle. Oj. Do prdele, akorát záda. To co to je zase vině jedny, jo. No to je to, že to není hlídaný dole. Jsem šel dát nahoru tu. Někdo hlídá tě schodět. Já hlídám ten vrch. Ale tady dám tu turetu teda. Boldy. Ne, teď to možně dávat. Nech to. Pozdě. Jo, no, oni se rozpoví tady přes ty dveře. Oh my god, ten Mako prešel. Já vím. Vybušnou tam máte, já jo? Si likviduju tady spodek. Nebo byla ještě někdy. Jo. To je jiná s tou vybušnou. Jo. To ty kurvy pak umírají. To nevím. To už ale i... Mario, než tam půjdem pak dozoru. No já tě hledám, ale nevím kde jsi. Schovanej, tak mě nehledej, já si to tady napřed ustřílim a než tam půjdem, tak vyráš. Dobrá. Já střílim tady na zvědčkem rohu. A medkit v něj, výborně, tak pojď ku mně potom. No. Hore. No on je tady. Bo já tě hlubnu tady.
Počkej, to ne, to, ne, to jsou já, to jsou já, to není on. Však, ale mám medkyt na výše. A. Chcíp ti ty ublitý hajsle. Co to máš? Vidí tě ho někdo, já ho vidím. Bůl ještě, no, ty vole, úplně jáhrná dvojka. Kokotu zasranej, chvůli. O. Dáváš to? To od něho není tak často slyšet, to si važme. Od koho co? Ono, že od tebe takové slova nejsou běžné k slyšení. Aha, jasně no. Jako kdybys to před chvílí neslyšel, že? Ale já se jdu nahoru pro munici. Dobrý nápad. Ženo, pojď. Mám tady někde nemám asi pokládat, už tam vidět. My si vezmeme ten těžší barák, oni za náma dojdou. Jdeme doprava. Doprava. Aha. Běžím. Běžička? Není? Ne. Je tu jenom tuna zombů řvaných, ale... Někde tu je creep. Někde. Jo, na mě. Za kamionem. Jej, bacha já. Neboj. Jejich volka, jsme přišli, lezou. Pravá, váží. Jdem dovnitř. Počkej, já si tady odevřu bednu. Medkit. Ten by tam neměl zůstávat sám. To bylo o mě? O, no, celkově o všech. Skokan. Teď jsem chtěl říct, jak jsi mi dal ten... No, já jsem ho potřeboval minulý, mal jsem tam oný splat. Co? Jako ten... S tým jsem dostal. No a mě v tu chvíli pak vidím ho. No, tak. Tak, tady by měla být taška někde. O, on tu není. SMGčko nechci. Tak je, to musí být. Jo, jo. On se to svině občas. 50 nábojů. No, když jsou všetci zombici mrtví, tak je nahoře nebo dole. Mám. Tady. Jo. Počkej, kde jsi našel? Tady. To je třeba někde dole. No je nahoře. Aha. A ty máš hlásek. Řveš z patra, se slyšíte, kdybys byl dole. Tak pojďme. Běžím za asi vampírem. Já no. O ty vole. Držím záda, běžte. No. Bůl. Aha, dobře. Já si myslím, že to je bůl, já mu celou dobu šiju do hlavy, ale nic. Čisto. Jdu po schodech nahoru, doufám, že tam nikdo není. Je, zombové, dva. Do baráku. Jedu s laserem, takže když tak uvidíte laser jenom. Tak, briefcase, kde pak si? Tady je to vybité. Někde by měl být, všetci jsou nahoře mrtví, takže bude dole asi. Taška. Neviděl jsem to. Mám. Nahoře? Dole. Tady někde, že jo? Jo. Bejvává, no. No, vrchem skočíme. Hele. No, dráty, no, škoda. Myslíš, že tam budou kde položit dráty?
A na vrtulníku ne, ale tady určitě. Nevím. Tady jo, no. Všichni vevnitř? Jo. Asi. Jo, tam nahoru. Zavíral majlazu. Jeden skinner. Máš teď někde úplně v prdě. To je vlastně jedno. Jsem na schodoch. Joink. To jsme už vevnitř. Pojďte si vzít munici. No uvidíme, jestli tam bude dát někde drát, no. Ale chtělo by to jinou zbraň než tu brokovnici. Jako zrovna, když nemám rychlé nabíjení brokovnice, tak mám brokovnici. Tak. Assault karabina, battle rifle. Karabinu. Dobrý. Tyhle udržím aj sám, když tak kryjte doktora. Z vrchu, pobytej. Je. Dobrý, dole. Doktor je u nás. Tam. Bull. Stíháme. Pomeďme. Karabina další, trojková. Jo. Já si beru jeden, co jsem... LENI! Ah, dobré. Pich! Když pojď, doktore. Hele, dávám tady výbušnou munici, jo. Beru. Tak vrtulník. Pojď, tady máte advance SMGčko. A tady dostřílim ještě toho špekouna. Protože jinak se nám nahrnou dozadu. On tu není. Zavři to. Já jsou vrtulníku. Rád bych. Jde na to. Seru. A kurva, dostal mě plyn. A fofr, zdrhej. Okay, nezvedá tě, keď nemusí tě, já mám piercing, když to má. Je to blbý, je tady jenom jedna bedna a je to healed voltage. Jsme v prdeli. Jo. Tohle, jdou tady dál dráty. Není. Tady jsou dráty. To není sprantový. Tady je další. Automatická tureta. Super, tak aspoň jedna, no. Máme dvě? Dvě? Nice. Nemám. Pokud jí byl neodložil. Ne, však on donesl, ne? Co to? Au. Někdo vyhýl mě. Věš? Tady to nech, klidně. Střeva něču. Aho. Nice. Grcáč. Co? Nevím. Jenom jsem ho slyšel chrstat. Au. Jsem slyšel ty vybitý věšky. Někdo heal? Ne, ne, Petrus se. Ale já se potřebuju healnout. Aha, dob. Aha, nik boli. Oh my god. Stáhněte se to. Kolik těm schodům na helikoptéru. Já žiju. Jo, jsem no. Jsem dostal ze zadu. Friendly fire. Vidíte, bolí u věže. Zada. Ty, on má granáty, teraz jich používá. Nice. Čak. Byla dobrá, ale... Tak kdy to měl použít? To je jedno, to nevadí, hlavně, že to používá. Peřička obnovujem. Já jsem nestihl položit výbušnou, jak by tam byla. Bacha zleva. Letíme. Sem, pojďme. Pryč. Není na to to udělat jako mrtvola. Tak nedá se, každopádně je to za námi. Tak na zdraví, no.
Na zdravíčko. Ale v klidu, aspoň jsem se nestresoval. To jo, to jo. V chvíli mi opadne stres, mám 80%. Jep. Jo. Pohled ze země. Opadá stres. True. Každopádně, ale, tady to pro dnešek zapíchneme. Já vám děkuju, dámy a pánové, za zhlédnutí dnešního videjka. Doufám, že se vám líbilo. Příště zase budeme pokračovat něčím dalším. Máte se na co těšit, vyšlo nové DLC a naviděnou.